Výměnou pískových filtrů u venkovních bazénů začne letos na podzim první etapa modernizace strakonického plaveckého areálu. Rekonstrukce plaveckého bazénu se stala již akutní záležitostí. Město poté, co třikrát po sobě neuspělo se žádostí o dotaci z regionálního operačního programu, se rozhodlo iniciovat nutnou přestavbu metodou postupných kroků. Po letošní výměně velkých pískových filtrů dojde v příštím roce k rekonstrukci šaten a stavbě propojovacího krčku. Nové společné šatny s převlékacími kabinami v budoucnu vyústí do plánovaného vodního areálu. Se stávajícím krytým bazénem je zatím propojí provizorní průchod. Určitě veřejnost získá větší komfort a je to takový standard, tak jak jsou zvyklí na jiných modernizovaných plaveckých stadionech tady u nás nebo v zahraničí. Vzhledem k tomu, že tohle zařízení už nějaký pátek má za sebou, tak si myslím, že ta veřejnost zaslouží i tu moderní podobu tady, protože zvlášť ta venkovní část, ten areál, ten je neskutečně krásný a to si myslím, že hned tak nikde se nevidí. Původní projektovou dokumentaci zpracoval Jiří Trejbal. S ním také bude podepsána smlouva na projektové práce a inženýrskou činnost v rámci realizace první etapy chystané rekonstrukce. Neznámou zatím zůstává, kolik si modernizace plaveckého stadionu vyžádá postupných kroků. Uvidíme, jak budeme pokračovat dál. Pracovně to můžou být 3, anebo až 5, záleží na tom, jaký budou finanční zdroje.